Mám v úmyslu vypravovat ti o podivných příhodách našeho života. Jsou mezi nimi krásné i zvláštní. Připomíná, jestli jich jsem na pochybách. Snil jsem? Nebo snad v skutku žil? Ale nám hercům nezbývá, než žít pro sen a snít pro život. Probuďme tedy tikot v tomto hodinovém strojku, který se zastavil zrovna před 300 lety v Paříži. V ulici svatého Jakuba, kde kdysi žil sám František Villo. Jmenuji se Elmus Vavřinec Jakub Menétrie. Váš zájem se však obrací k půvabné Kateřině, obletované právě mnichem Angelem a belhavým množířem. Muže, vězte, že mě kdysi večer poučila pod portálem kostela svatého Benedikta Křivého o tom, čeho jsem dosud nevěděl a co ona věděla už dávno. Já jeden hájíček a v tom hájku ve dne v noci pěkně zpívá slavíček. A v tom hájku ve dne v noci pěkně zpívá slavíček. Budu je ptiškou, nebo ne? Budu je ptiškou, asi ne. Bravo, Kateřino. Pro děvčátko bez milého slavík zpívá v hájku tam, ale pro mě nezaspívá, zaplať pán Bůh, já ho mám. Ale pro mě nezaspívá, zaplať pán Bůh, já ho mám. Budu je ptiškou, nebo ne? Budu je ptiškou, asi ne. Bravo, Kateřino. Hleďme frátera. Ty vinný měchu. Ty klášterní kryso. Tohle ty mně? No, počkej! Já! Tak! Zanechme raději kapucína a nožíře při jejich rozmluvě a vstupme do traktéru u královny Pedauky, jehož majitelem je můj otec. Bylo mi 6, když ke mně promluvil. Miro, náš dobrý pes otáčel mi rožeň po 14 roků. Nemám u čeho vytýkat, spokojoval se tím, že odměnou za svou námahu vylizoval pekáč. Ale stárne. Jeho tlapa se stává nemotornou a nevidí ani zbla. Kubíčku, je na tobě, synu můj, aby se zaujal jeho místo. Od toho dne otáčel jsem rožeň
sedě od rána do večera v koutě a slavikoval si v životě svaté Markéty. Jednoho odpoledne vstoupil do traktéru muž, jenž se stal hrdinou a vzorem mého života. Hola, hospodský, předložte mi dobré sousto. Podejte mi přece sůl, hospodský, jak to dělávali naši předkové. Nabízeli sůl nejen na znamení pohostinství, ale stavěli slánky do chrámu jako oběť bohů. Prosím, milosti. Staří měli sůl za koření nutné ke všem jídlům a měli ji v takové vážnosti, že nazývali solí vtipné nápady, které dodávají chuti rozmluvám. Je opravdu třeba mít sůl v úctě, milosti, ale především proto, že její cena v poslední době velmi stoupla. Když můj Kubíček ucítil při křtu chuť soli na jazyku, ušklíbl se. Neboť ač byl zcela maličký, byli vtipný. Mluvím, pane, aby tady o svém synu Jakubovi. No, je to už velký hoch. Vidím v jeho obličeji vážnost a pěkně si čte v té zbožné knize. Čte právě příběh o člověku, který byl v předměstí svatého Marcela sežrán ďábli, protože se rouhal posvátnému jménu páni. Bylo by třeba cvičit ho v dobré literatuře, která je ctí mužovou, útěchou v životě, lékem proti strastem i nesnázím lásky. Bratr Andrews. Nareba má nějak naspěch. Pane Menetriere, pojďte a promluvte s četnickou hlídkou. Nebo odvedou bratra Angela do vězení. Před chvíli mě chtěl naučit nové modlitbě, ale belhavý nožíř, který byl na neštěstí právě vedle mě, ho zatáhl za vousy. Pane Menetriere, pojďte vysvobodit fráteříčka z rukou četníku. Špinavý opilec, kterému dávám každý den dobré víno a dobré sousto, a který pak, když kárli poběhlice dost spustlé, aby dávali přednost společnosti kočovného nožíře a kapucína před společností počestných cechovních obchodníků ze čtvrtí. Fuj! Fuj! Tak nechcete říct četníkům několik slov? Řeknu jim leda, aby odvedli kapucína i s nožířem. Jste člověk bez srdce! Je to, jak vaše milost slyšela. Kapucín dává mému synu hodiny čtení a psaní a za každou hodinu platím pohárem vína a dobrým soustem, zajícem, králíkem, husou, dokonce slípkou nebo kapounem. Je to zhýralec! Nepochybujte o tom. Jestli se ještě jednou odváží přes můj práh, vyženu ho pohraváče. To učiníte dobře, pane hostinský. Hoďte do ohně příběhy o vlkodlacích, kterými Franďák otravoval duši vašeho syna. Za cenu, za kterou bratr Angelus udílel vašemu chlapci hodiny, budu mu je dávat já. Budu ho vyučovat latině i řečtině, a i jazyku mateřskému. A tak se šťastnou náhodou stane váš syn učeným a já budu pravidelně obědovat. Pane abe, ťukneme si. Děkuji stvořiteli a uchovateli všech věcí, že mě přivedl do tohoto živitelského domu a prosím ho, aby mě osvítil při vyučování, které budu udílet tomuto dítěti, a odevzdávám se úplně do jeho vůle. Takový, jak mě vidíte. Nebo lépe řečeno, úplně jiný, než mě vidíte, tedy mladší a štíhlý. Vyučoval jsem svobodným uměním na koleji bovéské. Domníval jsem se, že si získám proslulost v literatuře. Ale žena zvrátila mé naděje. Měla knihkupecký krám u zlaté Bible na náměstí před kolejí. Já byl sličný a její oči mluvily. Jednoho dne byli Ciceronové, Titové, Liviové, Platonové a Aristotelové, Thukydides, Políbius a Varro, Epiktetos, Seneca, Homer, Aischylos, Sofokles, Eurípides a Plautus. Všichni básníci, všichni řečníci, všichni dějepisci, všichni bohoslovci a všichni humanisté shromážděni až k samému stropu toho krámu, svědky našich polibků. Rozumím. Mé štěstí trvalo bohužel krátce, neboť jsem byl v přízni té paní nahrazen důstojníkem.
Zmocnila se mě velká nevole a sdělil jsem profesorům v koleji, že knihkupectví u Zlaté Bible je místo, kde může vzít úhonu počestnost mladého duchovního. To jste učinil správně, pane Abbe. No, popravdě řečeno, nebyl to ode mě šťastný tah. Když se majitelka knihkupectví dověděla, jaké řeči o ní šířím, sdělila rektorovi, že jsem jí ukradl krajkové manžety a límec. To je neslychané, pane Abbe. Krutá obmyslnosti žen. Sama mi je věnovala v období přízně. Když je ale našli v mé skříni, vyhnali mě z koleje. Živil jsem se potom všelijak. Byl jsem podobným obchodníkem, hercem a lokajem. A teď mám stánek veřejného písaře nedaleko hřbitova. Ej, hele, propůjčuji zamilovaným služkám své péro, které by dovedlo líčit životopisy slavných Římanů. Vidím, že to je život řádného muže. Vaši ruku, abe. Můžete mi říci, jak se jmenujete? Jeroným Koaňár, mistr bohosloví a bakalář svobodných umění. Podivuhodná ve věcech lidských je souvislost následků a příčin. Pozorujeme-li vrtošivý sled nárazů a odrazů, jimiž se srážejí naše sudby, jsme nuceni uznati, že Bůh ve své dokonalosti nepostrádá ani ducha, ani obraznosti, ani smyslu pro šprýmovnost. Pan Jeroným Koaňár splnil slib. Za málo let udělal ze mě dosti slušného latináře, pravil otci. Nezdá se vám, milí hostiteli, že je nevhodné nechávat mladého adepta věd v té kuchyňské zástěře? Věro, nepomyslel jsem na to. Slušilo by se, abychom Kubičkovi opatřili pěkný barketový kabátec a spodky. Pro hostinského se nehodí, aby chodil v honosných šatech. Milý pane Menetriere, tuším, že se blíží doba, kdy Jakub oblékne docela jiný šat a stane se údem stavu duchovního. Věru, požehnaný stav. Podívejme se, ten Dareba není ve vězení. To už, Věru, není žádná spravedlnost v království. Dost těch přetvářek povedený mnichu. Přiznejte se, že jste strávil v církevním vězení většinu času, co jsme vás tu neviděli. Ulice svatého Jakuba byla, Věru, počestnější, když jste odtud zmizel s tou svou belzebubskou tváří a s tou holkou pro všecky. Míníte-li slečnu Kateřinu, pane Menetriere, tedy podařilo se mi přivést k lepšímu životu a horoucně si přála doprovodit mě na zbožné pouti k černé paně v Chartr. Přivolil jsem za podmínky, že se oděje řeholným rouchem, což učinila nereptajíc. Mlčte! Jste zhýralec! Pane Menetriere, filozofie vede duši k mírnosti. Ochotně dám rozhřešení všem šibalům a darebákům. Jsem ochoten dokonce odpustit i řádným lidem, ačkoliv je to někdy mnohem nesnadnější. Dva kusy nábytku mám v největší vážnosti. Stůl, na němž se střídá potrava ducha s potravou těla, a lože, které slouží k sladkému odpočinutí i kruté lásce. Maruško, podej dva poháry. Spláknem to douškem dobrého vína. Doufám, že nás už nikdo nevyruší. Salamandra. Salamandra! Vidím salamandru. Dovolte, velkomožný pane, ale já vidím jenom špatného mnicha a žádnou salamandru. Ostatně toho ani příliš nelituji. Podle toho, co jsem slyšel, je to prý ohýzné zvíře, huňaté, rohaté a s velkými drápy. Mýlíte se. Salamandry se podobají ženám, nebo lépe řečeno nymfám, a jsou dokonale krásné. Bylo by však bláhové domnívat se, že byste ji mohl vidět. Salamandry se zjevují pouze filozofům. A nemyslím, že by byli nějací v této kuchyni. Mohl byste se mýlit, pane. Jsem doktor bohosloví a bakalář svobodných umění.
Studoval jsem řecké i latinské moralisty, jejichž blahodárné zásady mě posilovaly v životních strastech. A zde je můj žák Jakub Kuchtík, který umí naspaměť latinská přísloví. Pak je tedy možné, že salamandra přišla kvůli vám a kvůli vašemu žákovi. Viděl jsem ji zřetelně z ulice, když jsem šel kolem. Uviděli bychom ji ještě zřetelněji, kdybychom prohrábli oheň. Snad by bylo nejlépe, kdyby váš žák přistoupil k ohništi a podíval se zblízka. Zdálo se mi, že něco vidím. Nezapomeňte nikdy, že jste spatřil salamandru. To je znamení, že jste předurčen stát se velkým učencem. Snad i mágem. Nebudete si přát něčeho pojíst, velkomožný pane? Obvykle nejídám jídla podávaná v hostincích. Stačí mi elixír, jehož složení je známo pouze filozofům. Ale pojím s vámi, abych vám vyhověl. Čím víc o tom přemýšlím, tím víc jsem přesvědčen, že nymfa ohně přišla kvůli tomuto hochovi. Pane, jsou-li salamandry opravdu tak krásné, jak jste pravil? Prokázala mi velkou čest a já jsem jí nesmírně zavázán. Ale abych řekl pravdu, spíš jsem ji tušil, než viděl. Velkomožný pane, viděl jsem mnoho a slyšel ještě více. Ale nikdy jsem nenarazil na salamandru, takže se důvodně domnívám, že žádné neexistují. Odpusťte, na neštěstí salamandry se vyskytují. A otec jezuita, jehož jméno jsem zapomněl, o nich napsal dlouhé pojednání. Já sám jsem jednou viděl v sen klůt uvesničenou salamandru, která se tiskla ke kotli v kuchyni. Měla kočičí hlavu, ropuší tělo a rybí ocas. Vy žertujete, fráteříčku. A ta vaše ropucha s kočičí hlavou není o nic pravdivější než nymfa pánová, mimo to je to hnusný výmysl. Když se nymfa ohně setká s kapucínem, obrátí se k němu zády. Záda nymfy, to je pro kapucína ještě příliš dobré. Nemluvte tak, pane. Nezapomínejte, že salamandra není nikdo jiný, jedině sám ďábel, který na sebe bere různé podoby. Někdy krásné, někdy ohavné, když nás nechá spatřit svou pravou tělesnost. I vy se mějte na pozoru. Když se bojíte ďábla, nepomlouvejte ho příliš. Střeste se. Je všudy přítomný. Běda nám. Znáte tuhle knihu? Pane Abe? Pane filozofe, mě nechytíte tak lehce. Je to výňatek z egyptského textu a překládá se asi takto. Vzdělaní Egypťané se učili písmu zvanému epistolografické, na druhém místě písmu hieratické. A posléze? Písmu hieroglyfickému, hieroglyfickému. Vidím, pane Abe, že rozumíte řecky. Jsem ochoten zaměstnat vás ve svém domě i s vaším žákem. Budete mi překládat texty, které jsem nedávno obdržel z Egypta. Za odměnu, rozumí se. Doufám, že mi svěříte svého syna, abych z něho učinil učence a vynikajícího člověka. S jedinou podmínkou, velkomožný pane, že přitom neutrpí jeho duše. Baruško, ty jsi zbožná, ctihodná žena, ale máš nepříjemný sklon skákat do vážných hovorů jako pes do kuželek. Můj syn je vám k službám milosti. Pane filozofe, přijímám s díkem vaší velkodušnou nabídku. Má chvála vás bude provázet trvale a latinskými i řeckými verši ozdobím a oslavím vaše jméno. Budu vás tedy očekávat zítra ráno ve svém domě. Půjdete starou silnicí k Saint-Germainu, až dojdete ke kříži na Písčinách. Od paty kříže napočítáte 90 stop na západ a najdete vrata v kamenné zdi. Na dveřích je klepátko, které tvoří ženská tvář. Až se vrátka otevrou, budete se ptát na pana z Astaraku. Pan hrabě z Astaraku.
jsem se ubíral se svým učitelem v časných hodinách silnicí do Saint-Germain. Kříž na písčinách. Odpatý kříže 90 stop na západ. Vrata v kamenné zdi. Zdá se mi, milý synu, že ten dům nemá smavého vzhledu pro oči. Pozoroval si, milý synu, že poblíž není ani krčmy, ani zájezdného hostince, kde bychom se napili chladného vína. Běda, začínám litovat traktéru pana otce. Očekával jsem vás, pánové. Protože mi chcete prokázat tu laskavost a pracovat pro mne, pokládejte prosím tento dům za svůj. Vašich vědomostí hodlám využít k četbě rukopisů, které jsem nalezl v egyptských pyramidách a které mi propůjčí moc ovládnout viditelnou i neviditelnou přírodu. Vaše služby ocením po jejich dokončení a doufám, že se ukážete být hodnými toho, abych se s vámi podělil o nesmírnou moc, kterou získám. Nehovořím o penězích, to není důstojno ani mne, ani vás. Velkomožný pane, peníze, které vám jistě připadají jako maličkost, jsou pro většinu lidí palčivou starostí. A já sám jsem zakusil, jak je obtížné vydělat si a zůstat přitom počestným člověkem, nebo naopak, zůstat počestným člověkem a vydělat si je. Pane abbé, podívejte, meč. Aha. A všiml jsi z té nádherné knihy. Aha. Tam budeme trávit své dny a noci a budeme litovat všechny ubožáky, které nevědomost a zahálka vrhá do zhýralosti. Co je víno nebo žena vedle filozofického pojednání? Sám budeš moci srovnat práci v knihovně s řinčením nádobí v hospodě a ušlechtilé ponoření se do drahocenného rukopisu, klaškování s holkami. Pak teprve poznáš, kde je pravé potěšení. Nikdy nezapomeň, že za tento krásný oblek děkuješ vědomostem, které jsem ti vštípil. Zdá se mi, že cítím vůni pečeně, lahodné omáčky a dobrého vína. U jídla sledujme pohyby. Je mnohem obtížnější jíst jako šlechtic, než oblékat se jako šlechtic. Děkuju vám, pane abbé. Budu ve všem následovat vašeho příkladu.
Připravil jsem vám, pánové, destilovaná masa, obsahující pouze to, co je v souladu s naším tělem. Zde ku příkladu je elixír z koroptví a kapounů. Poslední úspěch alchymie. Pokrokový člověk nemůže bez odporu pojídat maso zvířat a žádný národ se nemůže nazývat opravdu vzdělaný, dokud má ve svých městech obchody s masem a jatky. Chápete, abe, jaké možnosti se nám otvírají, až budeme připravovat potravu v křivulích a alembících? Možná, pane hrabě, snad. Stavba našeho těla se účelně změní. Je prokázáno, že orgány, kterých se nepoužívá, zakrňují. Máme tedy naději, že se naše střeva zkrátí o několik loktů a objem břicha se citelně zmenší. Ukvapujete se, pane hrabě, a je nebezpečí, že nevykonáte dobré dílo. Není přece nikdy na závadu, mají-li ženy kousek břicha. Je-li to ostatní k tomu přiměřené? Dobře, aby necháme tedy boky žen, aby si zachovali tvary, jak je předpisuje kánon řeckých sochařů, také s ohledem k úkonům mateřství. Ačkoliv mám v úmyslu i v tomto směru provést zásadní změny. Ideálem by bylo, kdybychom mohli pít čisté světlo, jako silfové a salamandry. Pane hrabě, a neskazili si salamandry zuby, když pijí pouze světlo? Jako někteří venkované, kteří se živí pouze mlékem. Milý synu, vaše zvědavost se mi líbí. Salamandry nemají vůbec žádné zuby, ale jejich dásně jsou vroubeny dvěma řadami třpitivých perel. Což ostatně sám brzy poznáte. Zuby u člověka jsou známkou divokosti. Až se naše strava změní, změní se i naše zuby v něco podobného perlám. A pak už nikdo nepochopí, jak jsme se mohli bez odporu dívat na zvířecké špičáky v ústech našich žen a dívek. Hleďte, abyste pochopil, jak se člověk může stát pánem přírody, ukáží vám něco. Mé poslední výrobky. Uhlí. Proměněné v démanty. Radil bych vám, pane hrabě, abyste tyhle kameny nikomu neukazoval. Lidé by se mohli domnívat, že jen ďábel může zhotovit něco takového a mohli by vás obvinit z čarodějnictví. Je zbytečné pomlouvat ďábla. Sotva lze si domyslit, že by mohla existovat bytost zlovolnější, než jsou lidé. Pokud se týče satana, je to aspoň charakter. Zadržte, hrabě, to je rouhání. A co se týče těchto démantů, mají opravdu velmi pravý vzhled. Dovolte, pánové, abych vám představil rabího Mosaida, jednoho z největších žijících učenců. Rabí dovršil 120 let svého věku, z nichž většinu strávil v kopkách Velké pyramidy, hledáním magických formulí. Spolupráce s ním bude velmi cenná pro úspěch vašeho konání, aby zanechám vás teď spolu o samotě, abyste si mohli pohovořit. Milý synu, vás prosím, abyste se mnou sestoupil do mé pracovny. Chci s vámi sdělit závažná tajemství. Příteli, nechci vás urážet a domnívat se, že máte ještě nějaké pochybnosti o existenci salamander. Poněvadž je zřejmé, že jedna z bohyň vzduchu našla ve vás zalíbení, chci vám umožnit, abyste se s ní seznámil a do sitosti užil její přízeň. Doufám, že netoužíte po nečistém styku se ženou, když se vám otevírá jedinečná možnost poznat lásku salamandry. Ale já, pane hrabě, opravdu nevím. Zbývá už jen, abych vám podal klíč, který vám otevře jejich podivuhodnou říši. Tato baňka
je naplněna neviditelným slunečním světlem, které je schopno zostřit naše smysly natolik, abychom mohli vnímat neviditelné postavy, které kolem nás víří, a dokonce, abychom se jich mohli dotýkat. Až zlomíte pečeť, která uzavírá toto hrdlo, a vdechnete sluneční prach, spatříte v místnosti salamandru podobnou ženě, ale mnohem, mnohem krásnější. Bude to patrně ta, která už jednou za vámi přišla do traktéru vašeho pana otce. Domnívám se, že ty vzdušné paní jsou jen zlí duchové. Kdyby tu byl aspoň pan abbé Koáňár, aby mi poradil. Ptáme se, pánové, co jsou to planety? Kapky bláta, bahna, plísně. Pozorujte vznešené sbory hvězd, schromáždění sluncí. Až vám jedné zimní noci ukáže ku příkladu Sýria v dalekohledu, budete oslnění. A my bychom se měli domnívat, že náš život je omezen pouze na pozemské podmínky. To bychom uvažovali asi jako stonožky ve Versajském paláci, které by se domnívali, že ta vlhká sklepení byla postavena jen pro ně a ostatek zámku je neobyvatelný. Souhlasím, že neznáme než malou část vesmíru a je možné, že naše země je jen kapkou bláta v nekonečnosti světů. Je možné, že astrolog Koperník neblouznil, když učil, že naše země není středem veškerenstva. Také nějaký vlach jménem Galileo prý zmýšlel podobně. Ale to jsou jen plané domněnky schopné uvést v pokušení a zmatek lidí slabých povah. Nevěřím než v to, co je psáno v písmu. Mašura ti nesdělila svých tajemství, myšna ti neodhalila svých tajů. Bdím, nebo sním. Odpusťte, jestli jsem vás probudila. Jsem vám za to velice vděčný. Očekával jsem vás. Vy jste má salamandra. Vyšla jste z lahve a jste má. Nechte mě, vy jste šílený. No to je docela přirozené, kdo by nebyl na mém místě. Když zde není pan hrabě z Astaraku, musím odejít. Musíte zůstat. Nepustím vás. Přijde pan z Astaraku brzy? Ne. Nepřijde vůbec. Nechal mě tu o samotě se salamandrami. Chci jen jedno. A to jste vy. Zapomínáte, milý abbé, že kniha Henochova, kterou křesťané tak politováníhodným způsobem zavrhli, obsahuje rozhovory lidí se sylfy a salamandrami. Duchové vzduchu, o kterých kniha mluví, vcházejí dokonce v milostné styky s dcerami lidí. Poslouchám vás, pane hrabě, jen abych vás neurazil, ale mohu-li vyjádřit své mínění, nebyli to žádní duchové vzduchu, ale féničtí kupci. Na čem zakládáte tak zvláštní názor?
V té knize se praví, vážený pane, že andělé naučili ženy nosit náramky a náhrdelníky, umění malovat si oči, používat líčidel. Na mou věru, nepřipadají vám ti andělé jako týrští a sidonští mořeplavci, kteří přistáli na nějakém opuštěném pobřeží a učili dcery divokých kmenů umění, které jim bylo dávno známé? Žena je ochotna považovat za anděla každého, kdo ji ozdobí hezkými cetkami. Daremný člověk, který nevěří a rouhá se. Neuslyší hlasu vycházejícího ze sedmého tabernákula. Posměváček půjde bídně za svou zkázou. Vás. Jak se jmenujete? Jáhel. Jáhel? Jsem Mozaidovanet. Vy? Ano, ale tiše. Kdyby to věděl. Co by udělal? Mnoho zlého. Musíte se mít na pozoru. Jáhel, milujete mě trochu? Zdá se mi, pane, že po tom, co jsme si právě řekli, je vaše otázka urážkou. Jáhel, miláčku, chtěl bych, abyste mi odpustila, jak jsem se k vám choval. Měl jsem se zeptat dřív. Nedělejte se vinnějším, než jste. Všechna vaše horoucnost by vám nebyla nic pomohla, kdybyste se mi nebyl zalíbil. Jáhel! Dívala jsem se, jak spíte a čekala jsem, až se probudíte. Ostatek víte. Nemáte hřeben, vypadám jako čarodějnice. Jak bych mohl mít hřeben? Očekával jsem salamandru. Buďte opatrný, Jakube. Vy neznáte Mozaída. Aha. Co pak je tak hrozný ve věku 120 let? To jsou báchorky, příteli. Je mu ve skutečnosti 65 a má nevšední sílu. Byl bankéřem v Lisabonu, odkud musel utéci, protože zabil tetina milence. Odvedl mě sebou a žárlivě mě střeží. A vy u něj bydlíte? V zahradním domku. Nedovolí mi vyjít ani na procházku, do obchodu nebo do divadla. Miluje mě šíleně. Jak tomu mám rozumět? Chcete říct, že vás nemá rád jen jako strýc, ale... Přesně tak. Ale to je hrozné. Některé věci jsou hrozné spíš představou, kterou si o nich děláme. Nevíte, kdy přijde pan z Astaraku? Proč se na něj pořád ptáte? Děláte mu snad také salamandru? Nerozumím vám. Mluvíte v hádankách jako hrabě sám a skoro bych si myslela, že toužíte po salamandrách jako on. Jenže on se vyhýbá ženám. Chtěla jsem ho požádat o zálohu na strýcův plat. To je všechno, co mi pan hrabě zatím poskytl. Rád bych vám nabídl více. Jste urozený a syn vznešené rodiny, příteli? Bohužel ne. Můj otec se zabývá jakýmsi řemeslem a obchodem. Má aspoň státní dodávky nebo nějaké postavení ve finančnictví? Ne? To je škoda. Musím vás tedy milovat pro vás samého. Přijdu za vámi večer. Jáhel, mé dveře jsou čtvrté, v pátém patře vpravo. V pátých bydlí Abe, v ostatních kuchtíci a sluhové. Budete si to pamatovat? Nebojte se. Sbohem. Jáhel plnila slovo. Hned druhý den přišla
a zaklepala na mé dveře. Vyrvala se z mého náručí teprve za rozednívání, nazývajíc mě svou duší, svým životem a svým sladkým příživníkem. Ještě téhož dne večer ocitl jsem se v ulici svatého Jakuba, jež to můj dobrý učitel dostal chuť vypíti sklenku bílého vínka. Cestou mi pravil. Hlavní potíž při překládání z rukopisu je v tom, že některá písmena se mohou splést s jinými. Zrovna dnes jsem se dopustil některých omylů a nebylo to vinou neznalosti, spíš vinou zvláštní příhody, která se mi stala dnes časně z rána. Budu ti o tom vypravovat. Pane abbe, co pak nemáte chuť na kousek pečeně? Pojďme do hospody, tam mi všechno povíte. Vstal jsem za svítání a vyšel jsem na chodbu. Zdálo se mi, že slyším šramot. A co bys myslel? Na chodbě jsem potkal slečinku, byla v noční košili, s pláštěm jen nalehko přehozený, byla snědá a krásná. Zastoupil jsem jí cestu a zeptal jsem se jí, čeho pohledává v zámku. Puste mě, vykřikla, už je den, o chvíli déle a jsem ztracena. Stanovil jsem výkupné, které mi ihned dala. Jeden políbek. Co říkáte, abe? Ona vás políbila? Ona měla na vybranou, synu. Spěchala. A když jsem se vyklonil z okna, viděl jsem, jak spěchala k zahradnímu domku, ve kterém pak zmizela. Byla to Mosajdova netev, Jakube, a že nevíš, co asi dělala v zámku. Je to milenka toho alchymistického krkavce, který se pokrytecky maskuje řečmi o salamandrách. Je to opravdová kráska a já sám cítím chuť se o ní zajímat. Mějte se na pozoru, abe. Její strýc je nebezpečný člověk. Zabil v Lisabonu svého soka. Co to povídá? Pomoc! Pomoc! Vraťte mě! Těle, podejte ho! No podejte, toho vado má tvrdou kůži. Ale pane, mějte přece soucit! Pane, vidím, že kapucín neceloval vaši milenku a že jste nepřekvapil tamhle tu dámu v náručí páchnoucího mnicha. Anketile, ať ho nezabíjejí! Je to bratr Angelus, je to fráteříček. Pane barone, zahrali jsme ho do řeky. No správně. Jste hezká, Kateřino. Škoda, že máte ráda kapucín. Co myslíte? Vzala jsem si bratra Angela na postní exercicie. Ostatně vidíte, že nezapomínám na staré přátelé, i když se na mě konečně usmálo štěstí. Nemohu snést, aby moje milenka koketovala s tím špinavcem, který se tu stále potuluje pod okny. Ale prokažte mi tu čest, pánové, a vstupte do domu. Je tu připravena večeře. Jakube, myslím, že nemůžeme odmítnout tak laskavé pozvání. Jsem vám vděčen za oba urozený, pane. Kdo to naříká? Nevšímejte si toho, abe. To Kateřina kvílí v ložnici, kde jsem jí zavřel. Nutno jí odpustit, barone. I nejlahodnější jídla trpknou, jsou-li kořeněna utrpením a slzami. Dovolte jí, ať večeří s námi. Je krásná, rozveselý náš stůl. Snažně vás o to prosím, pane barone. Jestli nám stojí za to ty ženské, abychom pro ně snášeli tolik trampot a prováděli tolik hloupostí. Pánové, leží tam na břiše, hlavu má zahrabanou v podušce a při každém vzliku směšně nazvedává zadnici. No tak pojď, miláčku, no vstaň.
Vstaň, děvko. Pánové, promiňte mi prudké vzkypění, a už jste byli nešťastnou náhodou svědky. Špatně snáším rozmaly této hezké dívky a od té doby, co se objevil kapucíncem, velice podezřívavý. Ale příteli, vaše žádivost bloudí. Mám zálibu jenom v panu Jakubovi. Žertuje. Nepochybujte o tom, pane barone. Pro jistotu vás vyzývám na souboj mečem. A zítra ráno, než se rozední, si půjdeme podříznout krk. Hm? Poslyšte, abe, vy jste duchovní. Můžete mi objasnit, proč ženy milují kapucíny? Tedy hlavní důvod je, že kapucíni milují pokorně a ničemu neodporují. Mm-hmm. Mimo to, ani zdvořilost, ani vzdělání neoslabuje jejich přirozené pudy. Pane, vaše víno je ušlechtilé. Prokazujete mi přílišnou čest, abe. Je to víno generálního nájemce královských daní, pana hraběte z Laguerito, stejně jako tento dům. No, vzal jsem mu milenku, mohu si tady vzít jeho víno. Jsem baron Anquetil, poručík královské gardy. Vidím, že se povznášíte nad předsudky, pane barone. Nechvalte mě proto víc, aby než si zasloužím. Můj rod mi činí snadným, co by bylo nemožné s prostému člověku. Mluvíte šlechticky. A jak vidět, dbáte o to, aby se uchovaly výsady šlechty. Skutečně, podařilo se nám zbavit se úzkostlivosti, kterou obyčejní lidé nazývají svědomím, a která je vhodná jedině proto, aby držela na úzdě bázlivce. Mimo to nevěřím v cnost. Vy nevěříte v cnost, urozený pane? V zahrádce otce mého jsou bezy samý květ, tam křepelčí je hnízdo a hnízdo hrdliček. Moje plavovlásko, sladko je tě milovat. Moje plavovlásko, sladko s tebou spát. Máte pravdu. Uvážíme-li, jak je člověk stvořen, není na něm vlastně místa, kam by se ctnost vešla bez nějaké znetvořeniny. Podívejte se na tu krásnou dívku, která s námi večeří, na její rozkošnou hlavu. Krásné poprsí. Břicho podivuhodné oblasti a všechno ostatní, do kterého místa své osoby by mohla vložit zrnko ctnosti. V zahrádce otce mého jsou bezy samý květ, tam křepelčí je hnízdo a hnízdo hrdliček. Moje plavovlásko, sladko je tě milovat, moje plavovlásko, sladko s tebou spát. Dost! Jako krkavec sídlí ve zříceninách. A tak nám nezbývá, než děkovat stvořiteli za to, že nás stvořil tak, jak nás stvořil. Ale jak je pak stvoření? Abe, dneska je přece známo, že svět je dílem čiré náhody. Jak můžete věřit těm starým báchorkám, když fyzikové spatřili svými dalekohledy na měsíci okřídlené žáby? Ostatně nevěřím v Boha. Příteli, tak nemluvte. Bůh existuje. A důkazem toho je, že když jsem se minulého roku odstla v tísni, nechala jsem na radu bratra Angela schořet svíci v kapucínském kostele. A hned druhého dne jsem na procházce potkala pana z Laguerito, který mi věnoval dům s veškerým nábytkem a s komorou plnou vína. Fuj. Vměšovat Boha do takových nečistých záležitostí je tak pohoršující, že člověk se cítí uražen, i když je ateista. Pane, je nekonečně lépe zaplést Boha do nečistých záležitostí, jak to dělá tato prostá dívka, než ho vyhnat ze světa podle vašeho vzoru, jak on ho sám stvořil. Neposlali slečně Kateřině přímo, který nájemce daní dovolil aspoň, aby se s ním setkala. Prosím, my neznáme jeho cest. A co tak prostoduše tady říká slečna Řina?
obsahuje daleko více pravdy než všechna planá slova, která může vydobít bezbožník z prázdnoty svého srdce. Podívejte na tu holku. Tak ona se nám tu svléká. Je mi horko. Ostatně jsem mezi přáteli. No prosím, ať si dělá, co chce. Když to můžete vidět jenom vy jako duchovní. A tenhle mladý pán, kterého stejně ráno zapíchnu. Byl bych vám nesmírně zavázán, pane barone, kdybyste se s ním byl, až dokončíme překlad, který jsme spolu začali. A v čem vám může být nápomocen? Znalosti řečtiny velkomožný, pane. Jakže, pane, vy umíte řecky? Vy tedy nejste šlechtic? Bohužel ne. Můj otec je cechmistrem pařížských hostinských. Ale v tom případě vás nemohu zabít. Musíte mne omluvit, ale váš šat neuvedl v omyl. Zábava na ráno tedy tím odpadá, je nebezpečí, že se budeme nudit. Prokladě, co to znamená? To jsou loupežníci. Budeme pobiti. Říká se vám, Anketile, že neštěstí postihne dům, odkud vyženou kapucína. Zloději by byli zdvořilejší, anebo spíš skromnější. Pánové, bude to spíš hlídka. Hlídka, ale to je ještě mnohem horší. Neboj se, však mi je zřežem. Pánové, to byste nevěřili, kdo to klepá. Je to sám majitel domu, pan Zlagery Tod, s dvěma ohromnými lokaji. Ale to je hrozné, co se teď se mnou stane. Snad bych vás mohla schovat do skříně. Hlouposti, požádám zdvořile pana Zlagery Tod, aby s námi počeřel. Chcete mě zničit, Anketile! Nedělejte toho, pane barone! Prokažte nám tu čest a vstupte do domu, pane. Najdete tu roztomilé lidi. Pana Jakuba Kuchtíka, který je na nejlepší cestě získat náklonost slečny Kateřiny. A jednoho abého, který rozumí řecky. Mladý muži, mám tu čest znát vašeho pana otce, s nímž si zítra pohovořím o místě, kam vás král pošle, rozjímat o hanebnosti vašich nevázaností a vaší drzosti. Pokud se týče této holky, řeknu o ní předpolednem pár slov panu policejnímu řediteli, který je už dávno rozhodnut poslat ji do polepšovny. Vyhoďte tyhle dva opilce. Tak ty tak, hlavní výběrčí daní, ty barbarský vidři duchu, ty tvrdíš, že tenhle dům je tvůj. Aby se vědělo, že je tvůj, napiš na dveře písmo z Evangelia a Hagelda má za cenu krve. A my se ukloníme a necháme vejít urozeného pána v jeho příbytek. Za cenu krve vdoviny a sirotkovi. Za cenu krve spravedlivého. Napiš. Hakeldám. A jinak nás nech uvnitř a sám zůstajme. Bude denný pane. Strčte ho do škarpy. Ráno ho metař naloží do své káry. Strčil by ho tam sám, kdybych se nebál, že si zašpiním šaty. Cože? Ne! Počkejte, abe! Pomohu vám! Já nešťastná, co si teď počnu? Kateřino, utečte s námi. Jděte pryč, přivedli jste mě do neštěstí, jděte pryč. Hrdinovi těžkou ránu dala ruka vražená, protože byl po ní v pánu, nejspíš byla smrtelná. Poslední den jeho žití, nešťastný den pátek byl, v sobotu to takhle býti, byl by o den déle žil.
těžkou ránu dala ruka vražedná, protože byl po ní v pánu, proto byla smrtelná. Podejte mi ruku, Abe. Vy jste statečný muž. Myslím skutečně, že jsem byl poněkud vrahem. Ale nejsem dost zvrhlý, abych to považoval za čest, pane. Je třeba uvědomit si, Abe, že jsme ve velikém nebezpečí. Já, že budu uvržen do Bastily a vy, že budete pověšen. I se svým žákem, který bohužel za nic nemůže. Bylo by nejlépe, abychom opustili Paříž, pane. Mám přítele, který má statek u Lyonu, v hrozné krajině, kde není nic jiného než venkované a dobytek. Ukryje nás, než bouře pomine. Máte peníze, mohli bychom si najmout kočár, pane. Nestrachujte se, aby mám několik zlaťáků. Ale je na čase, abychom šli spát, pánové. Některý z vás mi přinechá své lůžko. Ten starý blázen za starachu nemusí vědět, že spím pod jeho střechou. Tušil jsem, synu, že vás tady najdu. Jste jistě šťasten, že jste se vzdal světských zábav a zejména, že jste přerušil styky se ženami. Unikl jste nebezpečí špatných společností a vaše salamandra vám bohatě nahradí, co byste snad u ženy hledal. Vyhnete se hádkám a sporům, které neklamně provázejí ženskou společnost. Je to docela tak, jak říkáte, pane hrabě. Měl byste přidat potravy ohni. V tomto přístroji, který se nazývá aludel, vidíte tekutinu, která zvolna mění barvu. Až se žárem stane bílou, bude schopna měnit obyčejné kovy ve zlato. Proměna bude dokončena asi za 3 měsíce. A bylo by nejlépe, kdybyste se během té doby vzdaloval z laboratoře co nejméně. Nemusíte mít obav, že by se vám styk se salamandrou mohl počase zdát jednotvárným. Jakmile vaše vzdušná přítelkyně vycítí, že jste její společností znaven, pošle vám některou ze svých sester. Stejně krásnou a stejně laskavou. Salamandry neznají žárlivosti. To je divošský cit, který vnesli do spojení pohlaví lidé, který v duši moudrých nemá místa. Opravdu tam nemá místa, pane hrabě. Bídáku, zatracuj tě jménem Architarielovým, který třímá světelný meč. Zasvěcuj tě zkáze jménem Sardalifonovým. Proklínám tě kletbou, kterou Barak ztratil Meros. Budíš proklet ve jménu Globu. Budíš proklet ve jménu Kol. Budíš proklet ve jménu tajúplných zvířat, která uzřel Ezechiel. Neštichá, satane! Proklinám tě ve jménu tajúplných znamení. Sestup mezi ty, kdo nejsou! Pach! To jste vy, Abe. Co tu pro boha děláte v tuhle hodinu? A co znamenal ten křik v parku? Synu, ten Mosaides, to je věru talent. Počítal-li jsem dobře, nazval mě prasetem ve 14 různých obměnách.
a proklel mě na desaterý způsob. Naštěstí se mu nic nezůstal dlužen. Ale co jste dělal v parku, abe? Milý synu, podivné příhody této noci neskončily naším rozchodem na chodbě tohoto zámku. Když pan z Anquetilu rozhodl se zabrat pro sebe tvou postel a ty jsi mu moudře vyhověl, rozhodl jsem se odebrat se také na lože, abych si na chvíli odpočinul před nastávající cestou. A co bys řekl? Neminulo ani půl hodiny a ten mladý šlechtic mě vzbudil s naléhavou žádostí, abych mu pomohl hledat na chodbách i v komorách krásnou dívku, která se prý nečekaně zjevila a ve tmě vklouzla do jeho postele a když rozsvítil a oslovil, uprchla. Dovtípil jsem se, že to byla Mosaidova neteř, až zabloudila, když šla navštívit pana z Astaraku. Synu, ten čarodějník si z nás tropí žerty s těmi svými salamandrami. Abe, snad jste neprozradil panu z Anquetilu jahlinoménu. Baron mi řekl, abe, bez té dívky nikam neodejdu, kdybych tu měl zůstat měsíc, zůstanu. A víš, co mi také řekl? Hned jděte a nabídněte jí výbavu z holandského plátna, stříbrné stolní náčiní, klenoty, pravidelný důchod. Bez ní se odsud nehnu a vy si můžete s Jakubem najmout kočár sami. Dobře věděl, synu, že na to nemáme peněz. Abe, snad jste nejednal podle těch prodívků tak urážlivých a ponižujících pokynů. Uklidni se, Jakube. Jahel přijala nabídku pana z Anquetilu velmi příznivě. Vymínila si navíc hodiny tance a zpěvu. Nezdála se být nějak uražena nebo ponížena. A nezmínila se o mně, aby? Byla by se měla spíš zmínit o svém milenci, hraběti z Astaraku, ne? Doufat, že zanecháme vzpomínku v srdci ženy, to je jako chtít zachytit otisk prstenu na hladině proudící vody. Jak pokračuje překlad, abe? Doufám, že nezapomínáte, jak je pro mne znalost těch starobylých textů důležitá. Překlad tedy pokračuje, pane hrabě, teď poněkud pomalej. Obávám se, aby do vaší práce nezasáhly rušivé vlivy. Dnes v noci šlápl někdo v parku na kořen mandragory. Byli jste to snad vy, varují vás. Kdo šlápne na mandragoru, bude zapleten do zločinu a bídně zahyne. Nejsem si ničeho vědom, pane hrabě. I když jste to učinil nevědomky, jste ve velikém nebezpečí. Prosím vás, kdo by se teď staral o nějaký mrkvový kořen? Kdybyste snad cítil, že je váš život ohrožen, vyřkněte slovo agla. Je to mocné zaříkávadlo, které vás ochrání, vyslovíte-li je zbožně a s důvěrou. Pamatujte si, abe. Agla. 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 Pane abe, jak upozorníme pana Mosaida, že jeho rodině hrozí zneuctění? Měli bychom to udělat co nejdřív. Mosaide, smilý synu, je až příliš upozorněn. Slyšel si přece výbuchy hněvu ze zahrady. Směřovali bohužel na nesprávnou adresu proti mně, který jsem byl v celé té věci jen nevinným poslem, ale zdá se mi, že tady někdo chodí. Tak nezapomeň, hodinu po úsvitě u kříže na písčinách. Pán z Anquetilu je velice netrpělivý a mohl by odjet bez tebe. Jáhel, jsi to ty? Fráteříčku, jak jste se sem dostal? Nastala hodina zkoušky, jak stojí v prorocích. Slečna Kateřina byla na příkaz pana policejního ředitele vsazena do polepšovny a bude poslána do Ameriky, kde ji nejspíš svědí divoši. Ale neodvážil jsem se sem do tohoto domu, kde prý přebýváte s všelikými ďábly. Jen proto, abych vám to řekl, měl se vám sdělit ještě něco jiného, na co si teď nevzpomínám. Máte snad pro mne vzkaz od otce nebo od matky? Ba právě to oni mě k vám posílají. Kateřina vás označila za spoluviníka pana z Anquetilu a dala věrnou zprávu o hrozném krveprolití, na kterém měl arcihlavní podíl pan abe.
Četníci přišli pro vás do traktéru. A vaše paní matka mě posílá k vám, abyste bez meškání uprchl, protože pan policejní ředitel by mohl objevit dům, ve kterém bydlíte. Nedala vám matka něco pro mne? Vaše paní matka mi dala několik zlaťáků, které jsem tak pečlivě ukryl, že je teď právě nenalézám. Ach, jak bych mohl také něco nalézt, když jsem ztratil Kateřinu. Jestli je hned nenajdete, pomohu vám je hledat. Mohl jsem ho ztratit jedně z přepjaté opatrnosti, pane Jakube. Neopomeňte mi dát almužnu, pane Jakube. To vám zajistí ochranu ve všech nebezpečích. Ach, Kateřina v polepšovně. Nepuklo by nad tím i to nejtvrdší srdce. Šero je příznivé útěkům, únosům, kradným pochůzkám a skrytým činům. Netrpělivě vyčkávajíce u kříže na písčinách, spatřili jsme konečně najatý kočár o čtyřech koních. Bylo by lépe oddávat se studiu, zpovzdálí přihlížet strastem lidského života. Proto vyvázneme-li bez úhony z této tísně, budu hledat trvalý a bezpečný útulek v některém učeném klášteře. Nevšimli jste si vozu, který jede za námi po silnici? Zdá se mi, že je to koleska, v které mě strýc kdysi dovezl do Paříže. Co asi dělal, když nalezl mou světnici prázdnou a svázaná prostěradla visící z okna? Připadá mi, že nás sleduje. I kdyby nám byla v patách smečka ďáblů, nelekneme se. Ej, hle, abe, co se mi podařilo zachránit z alchymistova zámku. Ten panův kočí nás přivedl do pěkného stavu, hrom, aby ho zabil. Nevím, co mi brání v tom, aby ti neprohnal meč tělem ničemo. Tak nekoukej a pomoc nám ven. Myslíš, že budem přenocovat na silnici? Díky nebesům jsou zvláštní okolnosti, kdy dřevo a ocel se nárazem lámou a sklo zůstává neporušeno. Podívej se. Zdá se mi, že úspěch pana z Anketil u té dívky ti působí bolest. Chápu tě. Ona má kyselinou a žíravou krásu, kterou se sám cítím zasažen, ačkoliv věk a rozjímání ve mně umrtvili smysl pro tělesné požitky. Zbytečně však káráš čin, který je nesprávný sám o sobě, nijak pozoruhodně však nezvětšuje obecnou míru zla. Byla přítelkyní pana z Astaraku, změnila milovníka, to je vše. Jakube, všiml jste si. Koleska zastavila nedaleko za námi. Chtěla jsem rozeznat obličej toho, kdo v ní sedí, ale je to nemožné. Mám strašné tušení. Je-li to strýc, stane se neštěstí. Jáhel, co vám scházelo v zámku na písčinách, abyste byla šťastná? Je to tak strašné, že jsem se chtěla stát bohatou. Máme jen jeden život a ten je krátký.
Ostatně netrapte se. Žena není stejná ke každému. Pamatujte si, Abe, že poctivý člověk nehlásí body, které nemá. To je podvod. Je pozoruhodné, že přířev karty se považuje za nesprávnou praktika, která se všeobecně doporučuje ve válce, v politice a obchodě. Zřejmé, že lidé jsou dbalejší morálky ve hře, kde jim nevalně vadí, než například v bitvě, kde by byla na obtíž. Nefilozofujte, Abe, a pamatujte si, že švindlovat se nesmí. To je hanebnost. Co budeme večeřet, přátelé? Jsme uvrženi do divočského stavu a nemáme vůbec nic. Dáte-li mi laskavě jeden ze špendlíků, které spínají váš úbor, udělám z něho udici a pokusím se něco ulovit v řece. Dám vám všechno, oč mě požádáte, Abe. Není třeba, slečno, abyste předstírala, co necítíte. Vím, že jenom chcete vzbudit žárlivost v panu z Anketilu. Probodl mě. Kdo to byl, Abe? Mosaj. Ingris. Já hlubašte ho a ty běž do psí pro ranhojče. Však já ho najdu. Milý bratře, podle vašeho kabátu a límce shledávám, že jste údem stavu duchovního. Buďte trpěliví a odevzdejte svou bolest do rukou našeho pána. A se svítilnou v ruce prohledá zákoutí Jeruzaléma a vše, co bylo ukryto v temnotách, bude postaveno do světla denního. Krásná slova, bratře. Krásná slova. Nechtěl byste, abychom trochu uspíšili spásu vaší duše? Faráři, říká se o tobě, že škádlíš holky na vinicích. To se nehodí ke tvému stavu. A za svého mládí jsem byl také velice posedlý po ženský. Ale čas mě polepšil. Nedávno jsem nechal projít monsignorovu kuchařku a ani jsem si ji nevšiml. Jaké nevhodné řeči. Pane Abe, co pak se sluší mluvit takhle vám, který jste studoval v tolika učených knihách? Zdá se mi, jak se mé hříchy zvedají proti mně. Vidím je velké i malé. Černé i rudé. Nahé. S obrovskými zadnicemi jedou na vepřích. Jsou-li vaše poklesky tak hluboké, jak říkáte, bude lépe, když je nebudete popisovat. Ale budete si je jen vnitru ošklivit. Moje plavovlásko, sladko je tě milovat. Moje černovlásko, sladko s tebou spát. Jakube, můj synu, neřiď se mým příkladem a odvrhni zásady, která jsem ti léta vštěpoval. Varuj se knih, plyne z nich rozkošnictví a pýcha. Neposlouchej ty, kdo jako já rozprávějí o dobru a zlu.
a nenechávej se dojmout důvtipem a vtipností jejich řečí. Království Boží není ve slovech, ale... Mohu vás ujistit, slečno, že dobrý abe nezemřel na ránu, kterou obdržel. Byl to spíš zánět pohrudnice způsobený zraněním, který předčasně ukončil jeho život. Na tom už teď nezáleží. Pane Jakube, bude třeba uchovat památku abého alespoň krásným nápisem na jeho hrobě. Udělal jsem zatím dva verše, nevím, zdali jsou dobré, poslouchejte. Zde abe Koaňár došel pokoje, dřív nebo později umřít nutno je. Co tomu říkáte? Uplynul rok a mohl jsem se zase vrátit domů. Srdce mi bušilo, div se neutrhlo, když jsem opět spatřil ulici svatého Jakuba. Vývěsní štít traktéru u královny Pedauky. Matka plakala, když mě uzřela. Plakal jsem také. Objali jsme se. A plakali znovu. Otec pravil mi s dojatou důstojností. Kubičku, synu můj, netajím se ti, že jsem byl na tebe silně rozezlen, když jsem spatřil vcházet četníky do traktéru, aby tě zatkli. Neboť za tvé nepřítomnosti odvedli mě místo tebe. Nechtěli ničeho dbáti, dokládajíce, že budu míti, když se vysloviti ve vězení. A pak mě ochotně vybídl, abych mu jako dřív otáčel roženě. Byl jsem však povinen učinit návštěvu u hraběte z Astaraku. Vypravil jsem se do zámku jedné listopadové neděle. Nalezl jsem zámek sešlý a opuštěný. Požár, který vznikl v laboratoři a zachvátil celou budovu, zanechal na něm své kruté stopy. Synu, jste krutě stíhán z křídky. Tito drobní duchové země se na vás vrhli, ošálili vás všemožnými mami, svedli vás tisícerými lžemi a posléze vás přiměli, že jste prchl z mého domu. Byl jsem pronásledován četníky, ne z křídky. A dobrý abe byl zavražděn. Prostořece pronesené slovo Agla ho stálo život. Silfové se na něho vrhli a nebylo v mé moci zadržet jejich ruku, která se na něho vztáhla. Byla to vrahová dýka. Vidím, že tvrdošíně setrváváte v bludu. A přece, kdybyste byl chtěl, mohl jste se se mnou vznést na křídlech ohně do sídla božského života. Oheň, víc ohně, oheň, víc ohně. Zešílel.
Na tomto místě pozbývá můj život zajímavosti, kterou získal okolnostmi. A má sudba, která se stala opět shodnou s mým stavem, mi neskýtá ničeho než všedních událostí. Nevím, zdali se vám líbily mé příběhy, ale to ostatně není důvod, proč jsem je vyprávěl. Snažím se spíš vypátrat, je-li nějaký smysl v řadě příhod, jejichž vír nás tak nenadále zachvátil. Thank you.